Tak zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa z ETS 2. Dneska tady máme elektrickou Scanii, jako jsme minule měli elektrický Renault. Tak právě teďka v posledních pár dnech tak přidali tuto krásnou elektrickou Scanii řady S. Má to teda označení 45S, přesně nevím, co ta 45 znamená, jestli to je nějaká výkonová varianta, nebo je to třeba nějaká varianta třeba délky toho dojezdu. Každopádně máme tady ve hře, je to ukázaný jako 610 koní, že to má, takže by to mělo být docela dost výkonný, jsem na to hodně zvědavý. Vezeme dneska jachtu a ani nevím, kam jedeme, pojedeme teda do Santanderu. Podíváme se ještě, kde teďka jsme. Jsme tady v Gionu a jedeme do Santanderu. Bude to nějakých 243 km, mě to tady ukazuje. Takže docela krátká trasa a vezeme jenom 9-tunovou jachtu. Ale hlavně si tady dneska ukážeme tu elektrickou Scanii, jsem na to fakt zvědavý. Takže jdeme na to. Tak jo, takže takhle vypadá vnitřek té elektrické Scanie, je tady vlastně všechno nezměněný, ani tady nemáme žádný třeba tunel, kde by se skrývaly nějaký baterie, prostě ty baterky jsou schované v tom motorovém prostoru tak, jak ho známe. Tady akorát místo otáčkoměru máme ukazatel nějak jako distribuce toho výkonu, nějaký výkonoměr, nevím, jak se tomu fakt říká u elektrických aut. Takže můžeme si teda asi aktivovat ten kamion. Takhle jsem asi otočil jako zapalování. Jo, aha, počkat. Ne, na to je vlastně jiný tlačítko. Já už jsem trošku zvyklý z OMSy. Tak a teď jsem to asi teda nastartoval. A máme tady i novou parkovací brzdu. Jak vidíte, už je to na takový tlačítko. Už to není taková ta páka, jak jsme tady byli zvyklí. A teď je jenom pravda, že já si ještě musím připojit, dát na stůl řadící páku, abych mohl ovládat směr, takže ještě chvilku a už jdeme na jízdu. Tak jo, takže už mám připojeno, takže můžeme tam hodit Dčko jako směr dopředu a už se teda můžeme jenom rozjet. Je to hodně zajímavý a já tam vidím jedničku, že mám zařazenou a teď to přeřadilo, takže je možný, že tahle Scanie má teda jakoby asi teda nějaký rychlosti, protože to si tak pamatuju, tak ten Renault jako nepřeřazoval. Tak, já bych si ještě rád zapl ten maják tam vzadu. Nevím, jakým tlačítkem ho tady ovládám. Tohle nechci. Já to asi nemám teda nabendovaný, takže jo, tady se vracím, takže já to zapnu tady klasicky očkem. Mělo by to být zaplý, tak už nám krásně bliká. Paráda. Tak, tady se dáme teda doprava. Jinak brzdy jsou takový horší, teda pociťuju. Ono asi na to musíte pořádně dupnout, na tu brzdu, abyste zabrzdili, protože z začátku mně přijde, že to jenom regeneruje, takže to vlastně brzdí pomocí té rekuperace, ne regenerace, ale rekuperace. Tak, bacha, teda ono nám to docela dost vybočuje. Ten náš návěs. Jo, takže musím na to trošku víc dupnout, ale je to takový trošku nezvyk. Že ono to tam má takovou jak kdyby prodlevu prostě. Tak, máme tady i hlídání mrtvého úhlu, ale to je úplně ta stejná věc, na kterou jsem si stěžoval třeba v American Truck Simulatoru. Prostě když je vedle vás zaparkovaný auto a vydáte ten blinker, tak ono jak kdyby ta hra prostě počítala, že chcete odbočit a že vedle sebe máte prostě auto, ale přitom vy jenom stojíte na křižovatce, že jo, jak my jsme teďka stáli na křižovatce a čekali jsme, až tam bude zelená. Samozřejmě jsem blikal, protože se prostě bliká, že jo.
Tak. Jo, to brždění je fakt takový divný. Protože já teďka zmačknu trošku brzdu. Jo, ono to jak kdyby přijde do toho módu brždění a zpomaluje to jenom trošičku. Musím na to prostě víc zdupnout, aby to začalo zpomalovat fakt jako nějak rozumně. Schválně si zkusíme zrychlení. Tak oni mají ještě červenou, takže já tady zastavím a teď na to schválně dupnu. Je tam teda taková jak kdyby prodleva. Ale jako zrychlení docela dobrý, myslím si, že to je porovnatelný s naftovou verzí, klasickou. Samozřejmě tady asi velkou roli bude hrát i ta váha, která tady určitě bude nějakým způsobem vyšší. Prostě tu váhu těch baterek prostě se asi to se nějak vohcat nedá, takže to asi prostě poznat bude. Ale jako jezdí se s tím docela příjemně. Já k elektromobilům mám takovej prostě takovej neutrální vztah. Ani je nemiluju, ani je úplně nehejtím. A já třeba reálně fakt jako s přítelkyní přemýšlíme do budoucna, že bychom si pořídili Teslu Model 3. Jako ne, že bych byl zastánce elektromobilů z toho důvodu, že to nějakým způsobem zachrání planetu. To si nemyslím. Spíš se mi to jako líbí. Třeba ta Tesla se mi jako fakt líbí. Tesly mám fakt rád. A hlavně ta nová Tesla Model 3, ten model Highland, to je jakoby Tesla Model 3 po faceliftu, tak to se mi fakt jako hodně líbí, teda musím říct. Takže bych se toho asi vůbec nebál, a ještě když bydlíme v centru Brna, tak si myslím, že nějak to nabíjení a takhle bude docela v pohodě, řešitelný. A zajímá mě celkově, jak se s tím žije, no, s tím elektromobilem, takže jestli někdo třeba máte zkušenosti s elektromobilama, tak rozhodně se podělte do komentářů o vaši zkušenost, fakt mě to zajímá. A chtěl bych to zkusit. Když to nebude prostě sedět, tak bychom to asi prodali, ale třeba jednou bude Tesla, no. Takže proto i tak mě přijdou zajímavý tady ty elektrický traky, které se teďka v poslední době přidávaly do ETSK. Je to fakt zajímavý. A třeba by bylo strašně cool, kdyby se přidal ten Tesla Semi do ATSka. To by bylo fakt jako krutý. Už jsem na to viděl nějaký modifikace, ale samozřejmě ty modifikace jsou takový nemastný, neslaný. Jo, prostě je to takový nic moc. Ta originální hra, ty originální modely jsou prostě vždycky nejlepší. Tak, tady jsme se tak jako divně museli jet otočit na kruháč. Nevím proč, z nějakého důvodu prostě se tady nedalo sjet rovně na ten Santander tady. Nebo teda doleva, my jsme vlastně přijeli od tam zleva, z toho Gionu. A nedalo se tam sjet, takový divný, ale OK. Navigace mě prostě hnala takhle. Tak, teď se budeme teda napojovat na další dálnici, to tak vypadá. A tady bacha, tady docela prudká zatáčka. A jako co tady jde poznat, tak ten okamžitý výkon. Vlastně nemusí žádná převodovka podřazovat. Úplně krásně v pohodičce, prostě to hned zabere ten kamion. Je pravda, že teda my tady nějakou převodovku máme. A co by mě zajímalo, jestli to tak fakt funguje i v tom normálním Scania elektrickým tahači. Protože si teda vůbec neuvědomuju, že by v tom Renaultu, ve kterém jsme jeli minulý video, takže by tam byla nějaká převodovka. Fakt teda mě to vůbec, fakt si to jako neuvědomuju. Já se na to video schválně podívám potom, ale myslím si, že tam žádný převody jako nebyly. A tady fakt reálně máme jako stupně převodový, takže docela zajímavý.
A taky bylo zajímavé, že tady to přeřadilo rovnou z trojky na šestku. Vůbec nevím, jak to tady funguje, ta převodovka. Ale jak jsem říkal v minulém videu, tak nějaký prostě i auta osobní mají ty převodovky. Vím, že třeba dvoustupňovou převodovku nebo dva stupně dopředu má třeba Porsche Taycan. Tam vím, že prostě nějaká jakoby převodovka je, že při vyšší rychlosti to zařadí právě ten druhý převodový stupeň. A tady to asi bude obdobný, no. Nevím. Fakt netuším, ale je to zajímavý. Jinak teda můžete si všimnout toho oranžového proužku. Je to trošku teda modernizovaná asi kabina, bych řekl. Vím, že třeba u Scania už se nabízí celkově ten digitální, tady jak máme ty budíky analogový. Tady jsou ještě analogový, můžeme vidět, že nám tam prostě lítá ručička, klasická analogová. Ale už jsou i už je i digitální verze, viděl jsem to na fotkách, jo. Je to nějaká modernizace právě té S-kové a R-kové řady, celkově tady té kabiny skániácké. A překvapila mě teda ta ruční brzda, to vím, že tam nebylo. A máme tady to hlídání toho mrtvého úhlu, to si myslím, že už třeba mohlo být i v té předfaceliftové nějaké verzi, akorát do Euro Truck Simulatoru se to prostě nedostalo. Protože snad první kamion, co si tak uvědomuju, vůbec první kamion, který od SCS, od těch vývojářů, co mají na starosti právě ETSka a ATSka, tak první kamion, který měl hlídání mrtvého úhlu, tak bylo to nový Volvo VNL, mám takový pocit. Fakt jo, asi jo. A teď už to pomalu dostává i do ETSka, do těch nových modelů, samozřejmě od těch starších to nějakým způsobem jako neimplementují, ale to asi nevadí. Jo, teď to máme v tom novým Manu, pokud se nepletu, bylo to i v tom elektrickým Renaultu, mám pocit, jo, to jsem natáhl ručku, mám pocit, že jo, a teď to máme teda v té elektrické Scanii, no. Jo, teď když já vlastně dávám blinker a mám vedle sebe auto, tak mě to hlásí, dává mě to ten zvukový signál, že vedle sebe mám auto, tak že bych asi úplně odbočovat nebo zařazovat se do jiného pruhu neměl. Jinak tyhle kamiony jako zatím nemůžete vlastnit v ETSku, jsou dostupný jak ten Renault elektrický, tak tady ta Scania, tak oba dva tahače jsou dostupný pouze v rámci rychlých zakázek. To znamená, můžete si je prostě na určitý trasy a není jich tam moc. Jo, já jsem prolízal snad, tam se můžete vyfiltrovat tahače, ze kterýma chcete tu rychlou zakázku a prostě na to filtrování se vám tam zobrazí asi jako miliarda stránek. Právě jenom s těma tahačema, nebo s tou značkou, já jsem si tam dal konkrétně té Scaniu. A u těch elektrických tahačů, té fotky toho tahače, tak poznáte to tak, že tam je takový malý modrý blesk, což značí právě tu elektrickou verzi. A moc jich tam nebylo, no, moc jich tam fakt nebylo. Když jsem prolezl asi 5 nebo 6 stránek, tak tam jsem našel jenom jeden kamion a to byl tady tenhle, takže fakt jich tam moc není. Celkově nevím, jestli nějak teda zlepšili optimalizaci. Už tady máme teda mimochodem verzi 1.50. Nevím, jestli zlepšili nějakým způsobem optimalizaci, ale mně se zdá, že ta hra běhá daleko líp, než běhala předtím. A to ju mám jako nastavený na ultra detaily, takže jako klobouk dolů a za to jsem fakt rád. Celkově vždycky, když zapnu ETSku, ETS dvojku, tak mám chuť za chvilku zase zajet další zakázku, protože mě ta hra prostě extrémně baví. Teď jsem si možná až moc zvykl na ty autobusové simulátory a měl bych trošičku zapojit i ETSka. Já už jsem to vlastně několikrát říkal, že bych chtěl ETSka, chci zapojit i Train Simulator, nebo teda Railworks. A samozřejmě tu F24, ale
teď jsem měl docela dlouhou pauzu od F1, ale plánuje zase natočit, protože taky mě to závodění baví. A aspoň si tak, každý si najde prostě na tom mým kanále něco. A teď si tak uvědomuji, že celkově jsem se jako dost ve všech simulátorech posunul k té elektrické trakci. V Simcu jsem si oblíbil hodně trolejbusy, v OMSi vlastně hodně jezdím elektrickým Solarisem, na který jsem vytvořil i ten repaint. Poslední dvě videa z ETSka byly s elektrickýma tahačama, takže jo, docela na mě taky působí tady ten elektrosměr. A jak říkám, já prostě s elektrickýma autama nemám vůbec jako problém. Tyjo, celkově já vidím hodně modelů, teda ten pětkový bavorák je teda hrozný ze zadu, to musím teda říct. Poznal jsem, že to je pětkový bavorák, ale teda ta střecha je vzadu až moc vysoká, tyjo. Když se podívám na ty starší modely, to fakt jako odpovídalo konstrukčně, ale tohle... No to přece ne. Se na to podívám, ježišmarja, tak to je... Jako jo, ty světla jsou takový moc úzký. Je to prostě divný. Prostě celkově hodně AI modelů se tady přidalo, no. A já mám pocit, že jsem jednou za tady tu našu cestu krátkou jsem viděl i tu novou Teslu Model 3. Takže já mám pocit, že jsem ho fakt viděl. Ona docela dost jako rozeznat skrz její nový přední světla. Jo, tady je bavorák a i v sedanu teda, ten vypadá trochu líp. A jo, tak jako hodně pracujete na těch AI modelech, to se mi jako líbí teda, no. To se mi hodně líbí. Jako samozřejmě to pořád nemá na tu modifikaci od Jazzycatu. Ta modifikace, to je moje nejoblíbenější modifikace do ETSka. To kompletně nahrazuje všechny ty AI modely aut. A dává to tam prostě ty reálně udělaný, fakt jako pěkný modely. Tak, tady další kruháč. Strašně mě tady s těma návěsama, tady s tím typem návěsu mě baví ty kruháče, jak to krásně ty řídící nápravy obkrouží, to je prostě úplně boží. Ale jo, jako výkon to docela má. Teďka to, co jsme tam vyjížděli, tak to byl jako fakt prudký kopec a zvládl to ten tahač jako docela dost dobře. Tak. Tyjo, to byl pěkný zvuk. A i na těch zvukách zapracovali, ale to si myslím, že právě jsem četl. Já jsem teďka už dlouho docela právě se netočil okolo ETS 2 a světa kolem toho simulátoru. Dřív jsem hodně sledoval ty novinky, aktualizace a tak dále. Teď jsem to fakt dlouho nesledoval, ale teda já se nestačím divit. Ty zvuky jsou jako boží. Ten Mustang zněl úplně suprově, když šel kolem mě, takže fakt jako dobrý. Každý auto zní trochu jinak a ten Mustang, ten osmiválec, prostě to šlo poznat, že jo. Zajímá mě, jestli třeba to Lambo, ten Huracán, co tady je jako, tak, jako AI model, tak jestli má taky svůj vlastní zvuk třeba toho desetiválce. To mě zajímá. Tak a my už máme kousíček před sebou naši cílovou destinaci. Tady ještě dám přednost pár autům. Jo, nebo oni mě teda pustí, tak díky. Abych rád zatroubil, ale nevím čím. Fakt nevím čím. Tak a už rovnou, jo tady, aha, OK. Tak bacha. Abych to zas nepřejel. Celkově i ty firmy, to tady prostě vypadá strašně dobře.
My máme vykládku až vzadu, vidím podle minimapky. Tak, snad tady nebude nějaký úplně mega složitý parkování, ale je to v pohodě, je to dobrý. Rád teda bych parkoval takhle podle... teď jsem se bouchl do vlastní ruky, paráda. Bych takhle jako parkoval podle toho pravého zrcátka. Tak, okýnka mám nabindovaný asi na něčem jiným, nevadí. Já jsem si vždycky ještě pro tu realističnost jsem si vždycky stáhl okýnka, který samozřejmě taky můžete stahovat. Počkat, teď, jo, aha. Já už jsem i zapomněl, jak se couve. Tak. No ve finále mě to moc ještě nepůjde. Přitom je to jedno z nejjednodušších parkování, který jsem tady v ETS-ku měl. No, vyšel jsem ze cviku, no. A teď je to moc vpravo sem, takže to musím trošku doleva posunout. Tak. No, fakt se s tím brzdí tak jako divně. V tom normálním naftovém tahaču stačí prostě kousíček jenom zmačknout a samozřejmě ta brzda je jako citlivá. Ale tady jako první ta poloha té brzdy, jak kdyby to fakt bylo ta regenerace, nebo rekuperace teda. Takže jako trošku zvláštní, no. A tady teda se asi nestartuje, protože já teda jenom zmačknu zapalování. Mě takhle naskočí a já už asi teda, ale to jsem nechtěl. Ještě odbrzdím, zkusím. Ne, tak. Jo, tak se musí nastartovat. Ono teda nějak vás to neupozorní, prostě na tom displeji třeba. Tak, teďka bych se neměl, jo, teď se pohnu. Je to takový zvláštní teda, no. Člověk se s tím musí naučit, ale samozřejmě je to nějaká první verze, takže to bych jako nepočítal tady, já si myslím, že se to všechno vylepší. Jo, člověk bude informovaný o tom, že má fakt třeba nastartováno a tak dále. Spotřebováno energie, to je jaký zajímavý, 357 kWh. To je hodně zajímavý. Taky mě třeba zajímá, jak to bude později udělaný s nabíjením. Jo, jestli člověk bude moc nabíjet na benzinkách, že tam budou nějaký stojany a bude moc, jak tankuje, tak akorát, nebo jak třeba spí, protože to se samozřejmě bude nabíjet několik hodin, tak prostě dá enter a nabije se mu tahač. Fakt mě to zajímá. Zatím to právě není v té hře nijak udělaný, proto ty kamiony nemůžete nějakým způsobem vlastnit. No tak jo, takže to by bylo dnešní video z ETS 2 a doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud byste chtěli víc videí z ETS 2, tak mě to rozhodně napište dolů do komentářů. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.